tady děláš? Teďko se mi po horách. Aha, to chápu, mě taky. Ale nebyla by lepší nějaká opravdová hora, než tady ta z papíru. No tak to by určitě byla. A co třeba nějaká hora v Rumunsku? V Rumunsku. Jsou tam medvědi a není tam zima. No, tak teď tam zima určitě není. Ale my tam pojedeme až v září a to by možná mohla být. Ale těch medvědů, co je to za zvířeší, těch se neboj, ti už v září budou nažraní. Naprosto neškodní. Jo, to ti mám věřit jako to, že na začátku května v rakouských Alpách nebude sníh. Jasně. No dobře, tam se nám to úplně nepovedlo. Ale i tak jsme to zvládli a dokonce jsme se ani nezranili. Jo, to je pravda. A co ta zima? To už jsem taky naplánoval. Mhm. Ono totiž se hledá zase nová posádka cesty na Měsíc. Fakt? Paráda. Přesně tak. A letos se tam můžeme přihlásit s cestou na východ. Mhm. Tak to je taková dobrá příprava před příštím rokem, kdy pojedeme na Balkán na Via Dinariku. To je pravda, to by se nám mohlo hodit. Zase ošahat jiný kout světa. No. A jaký je v Rumunsku 14-denní trek? No, asi vlastně žádnej, ale já jsem to naplánoval. Poslouchej, jo. Mhm. Přiletíme do Rumunska, přejdeme Fagaráž, společně s nejvyšším bodem Rumunska. Potom vezmeme stopa na sever, do pohoří Rodna a tam to celý taky přejdeme. Myslím si, že to bude víc než dost na těch 14. Jo, to bude. To zní dobře. Překvapená? Ano. A ví, kdo jsme? Oni? No. Ne, nemají tušení, jsme jim to ještě neřekli. Tak my jsme Blanka a Dan, jsme z Vysočiny a pracujeme v IT v Brně. Když už mluvíš o tom IT, když jsem hledal ty informace o Rumunsku, tak jsem narazil na takovou perličku. Je tam prej nejvyšší koncentrace IT specialistů v Evropě. Tak to tam zapadneme. O, aspoň v něčem. Jinak máme rádi přírodu, hory a špatný humor. A budeme rádi, když nás vyberete jako letošní posádku cesty na Měsíc. Ahoj. Ahoj!